zdar děcka, tak ubytování jsem našel. Dívejte, jako mám krásnou velkou betlu. Myslím, že byste tady vešla i blondýnka. Ale musím vám říct jedno, po tom jetlagu je ten spánek úplně ta nejcennější věc. Vítejte v Deka Wake. Tohle je jeden z areálů na vodní lyžování a wakeboarding tady na Filipínách. Konalo se tady mistrovství světa v roce 2012. Jak vidíte, to jezero tady je uměle vybudované. Celé dno je vyložené gumovou folií a samozřejmě to nejlepší tady je ten ostrůvek uprostřed, který blokuje vlnky. Je tady hodně překážek, celý zázemí, je tady taky ještě jeden dvousloupový vlek, malý Rixen, říká se mu Little Bro. Ten se nevidí tak často, chtěl bych ho určitě vyzkoušet. Za chvíli pustí vlek, takže jdeme na to. Zatím jsem tady úplně sám. Tak a mám tady nový wakeboardový kámoše. Yeah. My new friends, Dee and Sungpil from Korea. Suprově zajezdil tady v areálu Deka Wake a ani bych neřekl, že moje první ježdění tady na Filipinách bude na vleku. A vypadá to, že začne pršet, takže já bych ještě rychle chtěl vyzkoušet tady ten malej vlek Rixen Little Bro. Velice se mně líbilo na začátku, že tady udělali to jezírko z toho betonu, ale tady ty úzký malý jezírka samozřejmě mají nevýhodu v tom, že si sami uděláte vlny. Děcka, tohle je Bára. Ahoj. Jaká kočka, že jo. Prostě přiletím na Filipiny a hned druhý den potkám takovou krásku blondýnku. Samozřejmě, když jsem ji viděl, tak jsem si říkal, tam musí být od nás. Já jsem z Mladé Boleslavy. A co tě přivádí na Filipiny? Tak my tady máme layout třídenní, takže jsme se s holkama rozhodli, že dneska půjdeme na wakeboarding. Pokud to dobře chápu, tak ty jsi letuška. Ano, ano, Emirates. Takže letuška Emirates a jaký to je být letuška? Super, no, nás to baví. A Báro, už jsi někdy zkoušela wakeboarding? Neskoušela, to je poprvé dneska. Poprvé v životě, tak já se na to podívám, ok? Super. Budu ti držet palce. Dobrý, ale ta zatáčka je těžká, no. Některé holky prostě neumějí zahýbat. No, neumějí. A to je dobře, ne? Tak vyzkoušíme velký vlek, ok? Děcka, dívejte, jak je krásně teďka, no asi je to na tom světě spravedlivý, jo, když jezdil starý a škaredej, tak bylo škaredě, a když jezdí mladá a krásná, tak je prostě krásně. Tak a děcka, já tady mám první verzi mojeho novýho držáku na surfový prkno. Tady jsem našel takovej vyhozený rám z vozíčku na nákupy, přidělal jsem to na bok mašiny, no nejsem si úplně jistý, jestli je to stabilní, ale pojďme to vyzkoušet. Tak za 5 sekund se to celý vyklonilo úplně dozadu. Mimochodem není úplně jednoduchý řídit motorku a ještě natáčet. A ještě teda vyvažovat surfový prkno, který se vychlání dolů z motorky. Jak vidíte, první verze držáku na surfový prkno ne až tak úplně funguje. Takže musím jít pracovat na verzi 2.0. Verze 2 je hotová, zatím je to takový provizorní řešení, než seženu materiál na výrobu toho držáku na bok motorky. Jasně, jako jsou široký, že jo, ale myslím, že nejsem širší než auto, takže tohle by mohlo jít.
i to drží balans, tohle funguje jako takový křídlo. Takže verze 2.0 funguje celkem dobře, akorát má teda jednu zásadní nevýhodu. Nevejde se sem blondýnka. Ale to je takový celoživotní dilema, surf nebo blondýnka, no. No jo. Tak tady jsem jezdil na wakeboardu, tam vzadu to je město Angeles, ale celá tato oblast se jmenuje Clark. Filipíny totiž byly nejdříve španělskou kolonií, ale později americkou. A oblast Clark byla základna amerického letectva a armády. V roce 1991 vybouchla sopka Pinatubo, která je tam někde v mracích, a všechno tady bylo zahaleno popílkem. V roce 1995 to tady začali čistit a na místě bývalé vojenské základny postavili nové letiště, školy, obytné čtvrti, ale třeba taky sportoviště. Musím říct, že se mi v oblasti Clark velice líbilo a myslím si, že je to velice dobrá inspirace pro všechny bývalý vojenský základny. Tak jedu v noci, není to úplně super, protože je tady strašný provoz, ale já se prostě musím dostat na místo určení ještě večer. Takže dneska teda doufám výjimečně jedu po tmě. Tak konečně už jsem pryč z té hlavní cesty, i když tady je taky provoz, ale není to tak strašný. Mám to ještě 20 km, tak snad to zvládnu. Tak já jsem právě dojel do vesnice, která se jmenuje Santa Juliana, a tohle je Irene. Hello. Hello. A tohle je Irene Store, jo. A všechno jídlo už došlo, akorát poslední, co zůstalo, je tady jeden párek. A ten je pro mě. Takže Irene tady má takovou menší baňkovku, jo. Je tady obchod, restaurace, všechno v jednom. Hello. Hello. What is here? What is in the freezer? Nothing. It's already clean. Okay. This is the superstore. Irene superstore. thank you so much. Okay. Get the water and the hot dog and rice. Já si tady pochutnávám na párku z rýží. Tohle jsem fakt teda ještě nikdy v životě neměl. Prosím vás, tohle je ketchup. And this ketchup is made in banana. Is made from banana. Yes. Mm-hmm. So how was it? Banana ketchup, huh? Banana ketchup. Just like bananas. Just like ketchup. Tomato ketchup. Just like bananas. Just like bananas. Dneska prostě jako banány, no, tak to. Právě jsem zjistil, že Irene tady má ceny v dolarech. Irene, can you please explain to us why you have your prices in dollars? Because this menu is, I will use this for the bodyguard exercises for the US Marines. V prosinci tady bude velký cvičení amerických mariňáků a to bude teda kšeft. How many soldiers do you think you're gonna have here? More than 1,000 persons. Mm-hmm. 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 When they go home in the afternoon, they stop here and have a refreshment? No, I will stay there in the Lahar. Okay, so you're gonna go to the Lahar? I have a store there and I will stay there. Okay. And you will be there all the time? Yes. Well, I wish you a good business then. Good luck. Thank you. Tak tohle byl Irene Store a pro dnešek Chuggling Out!